No začína nám tento dlho očekávaný zápas, ktorý prináša Gold Premier, nikotinové sáčky. Je mimo, není tam hlavou. Za velkým gestem. Ale jako v roli zůstal do poslední chvíle. Tak si chtěl tvrdou pravou zadní, ale zatím je to v postoji. Ten tlak ho sežral, to jde vidět. Tvrdý úder, Dělá z brkosti chyby začátečnícky. a já už je trošku na hole, zatím ustává. To bude konec rychle. No, s Vaškou se nechceš určitě měřit. No a už sme v prvom mounte. Tam je v nepríjemnej situácii. Snaží sa Elino, pozor. na to pletili, takmer sa mu to podarilo. Uvidíme, či si Raška vylepší tú pozíciu, ale zatiaľ je to... Teď je to samozřejmě na štěstí, tady může vlastně Pájo relativně pomalu trápit, když bude chtít. Tam první krev. No a to už je demolícia. Ze strany Čárovi z Rašku. Celé to